Takže etída od Karla Černého, stránka 12, číslo 18. Hrajeme ruce zvlášť nejdřív a samozřejmě počítáme. Počítáme na tři čtvrťové doby, to znamená prvá, druhá, třetí a tak dále. Hrajeme v tonině D-dur, protože máme dva křížky Fis, Cis. Tak, začínáme v pravé ruce akordy. Hrajeme tady kvint akord a kvart sext akord. Jo? Tak, pozor na prsty, protože začínáme prvním, druhým, čtvrtým. A takhle to tam budeme střídat. A potom tady budeme počítat prvá, druhá, třetí. Jo? A tady na konci budeme mít prvá, druhá, třetí, prvá, druhá, třetí. Teď zahraju celou pravou ruku. Přeskočíme na další interval. To znamená, přeskočím na další interval. To znamená, že zahraju a hned skočím na ten další. Jo? Takže, aby ta ruka už byla připravena na ten další. Stejně i v pravé ruce. Hned na další akord připravujeme. To je stejně, jak když jsme učili stupnice, tak my jsme tam hrali akordy, staccato. A hned jsme se připravovali na ten další, takhle jsme se odrazili na další. Tak, no a teď jak to má znít celé etída?